Naturalismus v české literatuře Tato nejvyhrocenější forma realismu zobrazuje patologické jevy ve společnosti – alkohol, drogy a spodinu obyvatelstva, prostitutky, bezdomovci. Je obžalobou společnosti. Ze světových představitelů je nejvýznamnější Emil Zola. V české literatuře se vliv naturalismu projevuje především v tvorbě Josefa Karla Šlejhara, Karla Matěje Čapkachoda a Anny Marie Tilšové. Projevuje se i v díle Viléma Mrštíka, zejména v románu Santa Lucia. Josef Karel Šlejhár 1864-1914 až Narozen ve Staré Pace v Podkrkonoší. Vystudoval rálku v Pardubicích, kde i maturoval. Pak studoval chemii na Pražské technice v Praze, studia pro nemoc zanechal. Poté pracoval jako technický úředník v Cukrovaru, byl sedlákem a až do své smrti byl učitelem na obchodních školách v Hradci Králové, Kolíně a v Praze, kde nakonec zemřel. Měl celý život existenční i rodinné problémy. Pro jeho dílo je typický hluboký pesimismus, děsivé detaily, zlo, sobectví a násilí jako přirozená součást lidské společnosti. Nejčastěji zobrazuje život na vesnici, venkovské prostředí je líčeno jako kruté, traumatické, v nejhorších barvách. Díla Vře Melancholik 1889 Povídka či krátká novela Příběh týraného malého chlapce a odstrkovaného kuřete Chlapec je sirotek, vystaven bezcitnosti okolí a násilí, především ze strany macechy a služebné, stará se o slabé kuře, umírá nemocen a osamocen ve staré kůlně. Naturální popisy, špína, zápach, nemoc nádherné obrazy venkova, obraz týrání malého dítěte. Zátiší 1898 Povídková sbírka J.A. 1908 Román odpor k tradičnímu venkovskému životu a k pokroku, mladý sedlák necitlivě modernizuje hospodářství, snaží se porazit památnou lípu. Karel Matěj Čapek, chod 1860 až 1927 jako novinář začínal v Olomouci, kde působil jako redaktor v novinách Našinec. Pracoval jako redaktor v národní politice a národních listech. Vlastním jménem Matěj Čapek přídomek chod si osvojil, aby se nepletl s Karlem Čapkem, druhé jméno Karel přijal po setkání s Josefem Václavem Sládkem, který mu jako lumírovec vytknul, že jméno Matěj je málo literární. Ve svém díle se soustředoval na příběhy fyzicky a duševně poznamenaných jednotlivců nebo lidí z periférie. Díla Hešparlén mstitel 1908 Román Příběh muže, který se rozhodne pomstit člověku, jenž zničil jeho milovanou dívku, dohnal jí k prostituci. Hešparlén je zedník, při stavbě hodí muži na hlavu cihlu a zabije jej. Je postaven před soud, během procesu umírá na chrlení krve, pravděpodobně tuberkulóza. Turbina 1916 Román o vzestupech a pádech bohaté podnikatelské rodiny, o zmařených nadějích, přehnané stižádostivosti a touze po zbohatnutí. Příběh továrníka Ulika, který postupně upadá, jeho firma krachuje, tragické finále. Antonín Vondrejc, 1918 Dvojdílný román, příběh talentovaného, ale zneuznaného básníka a redaktora, nepřízeň osudu, komplikovaný milostný vztah, kariérní nezdary, rozpolcenost, pocity zbytečnosti vlastní existence, na Maria Tilšová 1873 až 1957. Narodila se v Praze. Ovlivněna realismem a také tragickými osobními událostmi, sebevražda jejího manžela, později i jejího bratra. Díla. Fany 1915. Hlavní hrdinka románu dospívá v citově chladném prostředí bohaté měšťanské rodiny, hledá smysl svého prázdného života, nakonec ji částečně nalezne v záchraně rodinného majetku a ve starosti o dvě cizí děti ujímá se dvou malých chlapců. 1941 Román o životním, uměleckém i milostném hledání českého malíře Josefa Mánese i o osudech celého jeho rodu. Vilém Mrštík, 1863 až 1912 Santa Lucia 1893 Román Příběh o samocení, ztráty iluzí, beznaděje a smrti chudého studenta a snílka Jiřího Jordána po jeho příchodu do Prahy, tragická obžaloba velkoměsta, ostře viděné detaily, skepse a imprese, obraz Prahy se mění podle Jordánových pocitů, název románu podle smutné písně italských námořníků.